Zdar. Zdar, vole. Nedáme zítra Warcrafty. Ty na to. No někdy ráno. Koupíme pivka, dáme pizzu a rozjedem to, co říkáš? Hele, já nevím, ty vole. Minule už máma mě omluvila, ale nadávala. Pak nevím, to já mám ředitelskou a nemám výkresy. Ale prosím tě, na školu se vyser, to stejně pakárna. Jo, to mi bez práce, já se tady mám, ležím v posteli, u kompu, popím pivko, kouřím. Tak dojdi, já právě už možná pojedu za strejcem příští týden, má nějaký kšeft, tak už tady nebudu asi, no. Ale tak to, já se ti když tak ještě ozvu, jo? Jasný, zdár. Čau, máš ten výkres na dnešek? Výkres. To bruní podlaží, dneska to máme odezdávat, už minule pěkně nadávala. To nemám, to je v prdeli. A mechaniku umíš? Cože mi píšem? No. Ty vole. Zdar, co je? Zdar, hele, tak já bych ty váry dal. To je řeč, ty vole, konečně. Tak já jsem před školou, tak stavíš se pro mě. Chtěl jsem si ještě poležet, ale... Já budu zajedu k Alfě. Tak tam chvíli počkej, jo? Dobrý, tak zdar. Dobrý den, tady Růžičková. Paní Pospíchalová? Paní Pospíchalová, chtěla jsem se zeptat, co je s Michalem. No ale on už není čtvrtý den ve škole. No paní Pospíchalová, pokud celou dobu si myslíte, že chodí do školy, tak by rozhodně nebylo vhodné mu to omlouvat. Navíc mám bohužel informace ještě od kolegů, že opět neodevzdal několik grafických prací. No, ale už má ředitelskou důtku a další kroky já teda budu konzultovat s panem ředitelem a s výchovnou poradkyní. Jo, děkuji za spolupráci a nashledanou. Tak Michale, abychom to zhrnuli. Před dvěma měsíci jsem ti udělil důtku ředitele školy za soustavné neplnění školní povinnosti. K lepšímu se nezměnilo vůbec nic. Naopak máme tady 26 neomluvených hodin. A z tohoto důvodu zahajuji správní řízení ve věci tvého podmíněného výkonu.